12,60. Má zvláštní ploutev zadní, hodně starou nějakou zlomenou, ale nemá tam žádnou jizvu, nic. Na to má od narození. Ještě týden dovolený, vole, abych se z toho dal dokupy. Pozor, on si ukázal v dobrém světle tenhle kantor, jako pozor. A dobrý, vole, jel do placák, vole, čuníci, ty vole. Za mě top ryba. Ušli ségru, starší ségru a Tomášovi malýho bráchu. Že celý den jsme bojovali s malýma rybama, s cejnama, s kapříkama a muři docela nám chodili. Pak kluci udělali 2 takový 11-kilový ryby. Teď večer se na nás přišel podívat. Tenhle ten tlusťoch. Je hrozně krátký a brutálně nažraný. Konečně lepší ryba. A co to bylo, Oldo? Losos s tygřákem.